tak dámy a pánové, vítejte v Kofole. Takže úplně úžasný začátek, já jsem dneska moc rád, že tady s kapelou Jaradrom můžu dneska vystoupit, protože vždycky si kluci na mě vzpomenou, byť oni hrajou možná jednou, dvakrát za rok, ale vzpomenou si na mě. Je to pro mě velká čest, takže určitě všichni víte, že Jaradrom je Radek Roman. Já jsem to ještě do včerejška nevěděl. Já jsem myslel, že to je něco s Romama. No tak to každopádně. Máme rádi Romy. Ježišmarja, to je průser. Ne, věděl jsem to. Takže my jsme dneska makali na zkoušce od 2 do půl 6 se mnou teda. Kluci hráli až snad do půl 7. No ano, Pavel makal, jako sebřený byl strašně. A hele, co říkáte na můj nový kostým? Super, jo. Na obývák. Já vím, já jsem hroznej, ale já se vždycky rád pochválím, jako přátel nejsem žádný chlubílek, ale já jsem dneska chtěl pouštět můj nový kostým tady v Kofole. Jsem rád, samozřejmě chci pozdravit Martina Hradečného za to, že tady dneska můžeme být a samozřejmě poděkovat kapele Jaradrom za to, že dnes může být jejich součástí. Díky moc za potlesk. Děkujeme.